Posledně jsme mluvili o Německu a Rakousku a vy jste upozornil na to, že nejde o Německo a o Rakousko, ale o oblasti v Německu a oblasti v Rakousku, které se liší. My jsme malou zemičkou, ale také máme dvě oblasti. Máme vína česká a moravská. Asi je to legrační dotaz, ale jsou to dvě kultury? Dá se tam odlišit odlišný přístup, najít odlišný přístup k vínu? Skoro by člověk řekl, že ano, ale když se trochu povzneseme na náš kurník, tak si říkáme, že to je asi naivní. No tak kdybych chtěl odpovědět s troškou nadsázky, tak bych použil názory a slova spisovatele Benjamina Kurase, který napsal kromě jiného taky knihu Češi na vlásku a tam právě mluví o Moravácích, protože on je původem z Olomouce, a o Češích a vidí tam značné rozdíly. Vysvětluje to tím, že Moraváci podle jeho výkladu mají více keltské krve než Češi, že Češi jsou víc Slované než Moravané v tomhle smyslu a tudíž, že jsou také jiní. A do jisté míry... Já musím teda něco říci, protože já mám doma otce Slezana, který se vůbec nehlásí ani k Čechům, ani k Moravanům. No tak to jste úplný už. To už je rozdrobeno všechno. To je rozdrobeno, ano, to je postfeudální rozdrobenost. Takže to je jeho názor a do jisté míry mu dává za pravdu, a to mě doufám potvrdíte jako hudební odborník, že moravské písně jsou úplně jiného charakteru než ty české a dokonce, jak mě upozornil nedávno pan režisér Tůma, zatímco básníci čeští i moravští stejně obdivují víno a opěvují víno, tak v lidových písničkách v Čechách se víno téměř nevyskytuje, když to na Moravě samozřejmě většina písniček se vínem zabývá. Dobře, tak položím otázku jinak. Nejsou to dvě oblasti, česká a moravská vina, nebo dvě kultury, ale možná dva dialekty téhož jazyka? Pokud bychom se bavili o jazyku, tak to je zase úplně jiná kapitola, to bych možná ani sem příliš nedával do toho našeho tématu, protože nedávno jsem právě vedl diskusi na tohleto téma s ředitelem Moravského muzea na Špilberku a ptal jsem se ho, jak to vlastně třeba bylo s Johannem Gregorem Mendlem nebo Řehořem. No a on konkrétně Mendl, jestli se cítil být Čechem nebo Němcem nebo čím vlastně, a on mi řekl, no tak takhle to oni vůbec nevnímali, nechápali, on se cítil být příslušníkem markrabství moravského a byl bilingvální. On hovořil oběma jazyky, údajně stejně dobře oběma jazyky, takže to chápání národnosti a jazyka bylo podle mého soudu tehdy úplně jiné a on prostě byl Moravan německy mluvící, ten zase byl Moravan česky mluvící, takže v tomhle bych já žádný... No počkejte, ale jazyk a víno to k sobě patří, že jo? A my třeba hudebníci mluvíme o hudebním jazyku toho či onoho autora. Existuje tedy jeden jazyk naší nadoblasti německo-rakouské a české ve vinařském smyslu, který má jakési dialekty podle těch mini oblastí. Tak pojďme k historii, protože, jak se říká, historia magistra VTS, tak pojďme najít odpověď zde. Tady je přece jenom odlišná historie. To je potřeba prostě jednoznačně říct. Na Moravě bylo víno dřív, k tomu jsou historické prameny, kdy se první víno dostalo z Pětihněv a tak dále, kdy se moravské víno dostalo do Čech a kdy s údivem tady zjišťovali, co to je za dobrý, lahodný nápoj, který navíc působí takové pěkné povznesení. Takže ta Morava v tomhle má náskok. Řekli jsme si, že Moravané jsou trošku jiní, že se to projevuje i v té lidové tvorbě, včetně tvorbě hudební a muzikální. A myslím si, že odlišné je to i z hlediska geografického a geologického i geomorfologického. Zatímco Jižní Morava zejména spíš inklinuje k tomu Rakousku nebo k těm maďarským rovinám, odkud bývá často registrován ten suchý, teplý vítr, tak samozřejmě Čechy jsou na tom úplně jinak. No a zatímco na Moravě se víno více-méně kontinuálně pěstovalo od římských dob, na to jsou opravdu doklady a prameny, tak v Čechách to bylo trošičku složitější. Víno se začalo pěstovat mnohem později, jak už jsem řekl, i když někdy za kněžny Ludmily už tady byly prostě vinice.
A víno vlastně ale se pěstovalo, bych řekl, tak jako okrajové, což platilo až do doby Karla IV. A Karel IV. Se svými reformami, se svým úsilím povznést království české na evropskou úroveň, samozřejmě přišel s nápadem, který jistě byl dobrý a z hlediska ekonomického přínosný, začít pěstovat víno ve velkém. Samozřejmě, že ty úspěchy byly velmi různé, ale ten vznik vinařství byl úplně jiný než na té Moravě. Tam prostě to vznikalo přirozenou cestou vývojovou dlouhé období, když to tady najednou přišel impact, přišly daňové úlevy, přišly různé povinnosti, kdo měl půdu, kde se dá pěstovat víno, tak musel to víno pěstovat, anebo musel pronajmout. Čili tady byl v podstatě, bych řekl, ekonomicko-politický tlak a přišlo to náhle. Čili proto si myslím já, v té české lidové písni toho vína tolik nenajdeme, protože tady to nevyrůstalo tu dlouhou dobu, nemá to tam ty kořeny. A také, když potom bylo období po vládnutí Karla IV., přicházely různé problémy, války, hladomory, mory a tak dále, pak přišla 30letá válka a téměř by se dalo říct, že bylo po pěstování vína vinice spustly a v podstatě jako by nebylo na nic navázat, protože ty kořeny v myšlení lidí, v hlavách lidí, v tradici lidí, v písních prostě nebyly. Tak tohle si myslím, že jsme opravdu my Češi výrazně jinde, než je to moravské vinařství. To centrum vinařství tehdy po zásahu Karla IV. Bylo kolem Prahy. Je zajímavé, že pak se to táhne spíš na sever a nikoli na jih. Na jihu by se přece také dalo v jižních Čechách pěstovat víno. To je opravdu zajímavé, určitě by se tam také dalo pěstovat víno, ale je to zřejmě dáno tím, že Litoměřice a tam ta oblast byla vždycky ovocnářsky zajímavá. Konec konců stejně jako například oblast kolem Kutné Hory, kde už dneska najdeme jenom pozůstatky asi 2,5 hektaru vinic v místě, kde bývaly meruňkové a broskvové sady, tak tam se spíš tak, jako bych řekl, pro radost pěstuje ještě viná réva, ale máte pravdu, že se to táhlo spíš severně a bylo to ale v oblastech, které byly chráněny před severními větry a severovýchodními větry a kde zkrátka v těch údolích, jak jsme taky o tom mockrát už tady mluvili, bylo mikroklima, které bylo příznivé pro pěstování, nebo relativně příznivé pro pěstování vinné révy. Ale proč se to netáhlo na jih? Možná proto, že v těch plochých jižních Čechách přece jenom ty mrazy zimní asi by tu révu hodně zdecimovaly. Mluvili jsme o vínu jako plodině, která ovlivňuje krajinu, nikoli jen krajina víno. A musím říci, že Žernoseky, to je tak nádherné místo, že další tak pěkné už je snad jenom Pálava. Tak to je samozřejmě otázka názoru. Já strašně nerad dělám tabulky u přírodních útvarů, protože na svých cestách po světě mě říkali, tady to je nejkrásnější zátoka na světě. A já jsem říkal, no je opravdu nádherná, ale na Filipínách jsem viděl taky hrozně krásnou. A to vás měli rádi určitě. A nevím, jak to poměřit. Já prostě nemám rád takovýto, a co je váš největší zážitek, jo? Jak se ptají občas umělců, nebo a který gól byl nejhezčí, se ptají zase sportovců. Takže já tohleto nemám moc rád, protože jak to porovnat. Člověk může říct, ano, k tomu mám nejlepší vztah, protože to bylo zrovna v době, kdy jsem se ženil třeba, že jo, nebo něco podobného. Ale jestli to je stejně krásné jako Pálava je nádherná, jako si myslím, že není správné porovnávat půvaby žen, protože prostě každá žena je nějakým způsobem krásná a porovnávat to podle nějakých kvazi objektivních hledisek si myslím, že nelze. No tak já jsem tady to myslel, že to jsou místa, která jsou spojena s těmi vinařskými požitky. A ta Pálava je úplně jiné, to je místo, které se v Čechách jiné nenajde. A Žernoseky totéž. Mezi těmi sopkami v tom údolí, nakonec i ta papírna je tam pěkná, na kterou to kouká. Máte určitě pravdu a jsem rád, že takhle možná bez děky potvrzujete náš leitmotiv, naši hlavní ideu, a totiž to sepětí kultury, krajiny, révy a člověka. Je to pravda, ta krajina je skutečně až přízračná někdy a připomíná některé krajiny z obrazu Jana Zrzavého s těmi homolemi a je to skutečně krajina nádherná a konec konců Žernoseky dávají víno, které si myslím, že je skutečně špičkové. Ty si vysloužili dobrou pověst díky tomu, že pan prezident Masaryk ho měl rád prý. Tak já nevím, jestli to tím je. Na druhou stranu, a vidíte, o tom bychom mohli někdy udělat samostatný pořad, jak různé, dnes bychom řekli celebrity, jak různé osobnosti, ať to byly králové, papežové nebo jiní potentáti, jak ovlivnili slávu toho, kterého vína, nebo toho, kterého fortifikovaného vína, protože říká se,
ano, tohle víno se pilo už na dvoře krále Ludvíka XIV. Tohle se dodávalo na dvůr anglické královny. A máte pravdu, že tohle to hrálo také velkou roli v tom, že některá vína dostala tento, dnes bychom moderně řekli v úvozovkách, jakýsi marketingový impuls, který je vyzdvihl mezi ta vína známá, slavná, žádaná a dobře zaplacená. To je pravda. Jak se díváte na pokusy, a zdá se, že úspěšné pokusy, pěstovat víno na výsypkách mosteckých uhelných dolů? Dívám se na to tak, že je skvělé, když ze zdevastované krajiny se udělá krajina zelená. Myslím si, že ten, kdo se o to zaslouží opravdu obdiv, úctu a uznání. Pokud jde o víno, tak víte, si myslím, že bychom popřeli všechno, co jsme až dosud o vínu řekli, kdybychom řekli, že toto víno je to pravé a že to je to ono. Ty výsypky, tam je podloží, které je nasypané. To není podloží, které by vzniklo historickou nebo geologickou činností zemské kůry. To bývají materiály všelijaké. Čili mluvit tady o nějakém vlivu teroáru, mluvit tady o nějakém vlivu podloží, si myslím, že vůbec nejde. Dovedu si představit, že se z toho vína můžou dělat mošty, že se z toho můžou dělat nealkoholické nápoje nebo jiné užitečné a zdravé věci, ale pokud jde o víno, tak prostě jsem velmi v rozpacích. Přesto se v Mostě a v těchto oblastech pěstuje i košer víno nebo dokonce mešní víno. Jaký vliv měla církev na podobu vína u nás? Nesmírný, protože my jsme o tom mluvili, když jsme hovořili zejména o Burgundsku, ale i o jiných oblastech ve Španělsku, že církev se zasloužila, nebo řekněme celá ta katolická větev církve se zasloužila o to, že víno se rozšířilo do nového světa. Zasloužila se o to, že víno se rozšířilo po celé Evropě. Protože všude, kde byly kláštery, kde byly fary, kostely a kde to bylo možné, se víno pěstovalo. Samozřejmě primárně k rituálním náboženským obřadům, ale to samozřejmě platí i o židovské víře například, kde se také to košer víno používá k různým obřadům. A ten vliv byl skutečně obrovský. Známe, a to je asi to nejslavnější, Dom Perignon, že, který také vznikl v péči mnichu, likér Chartreska, která také vznikla. Ale mluvíme mnichu. O Čechách, pane doktore. V Čechách zkuste roudnici třeba. Já se k tomu hned dostanu, protože, jak víte, tak řády mnišské a církevní řády se dostaly k nám většinou z Francie, Německa, z jiných oblastí a přinesli sebou co? Přinesli sebou znalost pěstování révy, ale nejen révy, oni přinesli také znalost zavlažování, kultivování půdy, výroby a tak dále. Mluvíme o Čechách a tedy o roudnici a o žernosekách, no tak to je úplně ten nejtypičtější příklad, protože to byly všechno samozřejmě církevní majetky a také proto se tam to víno prostě ujalo a historicky tam zůstalo a dodnes má tu ohromnou kvalitu. Ale ono to platí do značné míry i o moravském vinařství. Vezmeme si Loudský klášter. Loudský klášter jako největší vlastně klášter v Evropě, který dodnes stojí, ale dodnes nikdo neví, co s tím, s takhle ohromnou a nákladnou budovou, no tak tam jsou letopisy a písemné materiály o pěstování vína, o zaříkání vína, ale jsou tam i technologické postupy, jak sázet révu, jak opečovávat révu. Samozřejmě ono to bylo v tom náboženském hávu, protože ty, dnes bychom řekli, agrotechnické lhůty se vztahovaly k církevním svátkům, takže buď to bylo na svatého Martina, nebo to bylo na svatou Eulálii, ale vždycky to mělo nějaký praktický podtext. Vždycky tam byla nějaká agrotechnika, že teď se má střihat, teď se má zavlažovat, teď se má sklízet a tak dále. Čili samozřejmě církev, a doufám, že mě nikdo nebude kaseřovat za to, co teď řeknu, se nesmírně zasloužila o technologický pokrok ve středověké Evropě a o to, že se vlastně v řadě oblastí lidé naučili zpracovávat dřevo, že se naučili stavět a tak podobně. Konec konců, nevím, jestli znáte můj názor na to, že ta jiráskovská doba temna byla na druhou stranu dobou velikého rozkvětu. Celé baroko v našich zemích prostě bylo obdobím rozkvětu. Mešní víno je symbol Kristovy krve. Dalo by se očekávat, že se tady bude preferovat červené víno. Měla církev zájem na tom, aby se tu pěstovalo více červeného vína?
Tak tohle vám nepovím, protože to jsem nikdy nezkoumal a víme, že se používá obojí víno jako mešní, červené i bílé. Tam platí snad jenom to pravidlo, že to víno by mělo mít alkohol do 11 objemových procent, že by nemělo být a nemá být nijak chemicky ani jiným způsobem upravováno, že to je opravdu přírodní skvašená šťáva s nízkým obsahem alkoholu a to je to, co se jaksi z hlediska církevních předpisů požaduje, ale jestli musí nutně být červené nebo bílé stanoveno, není. To je zajímavé, protože jednoznačně jsme řekli, že na Moravě ta bílá vína jsou ta, která mohou konkurovat světovým vínům. V Čechách to jaksi není tak úplně jednoznačné, protože přeci Roudnický Vavřinec je přece skvělý. A vůbec ta vína červená v Čechách, i ta žernosecká jsou moc pěkná. Máte pravdu, jsou opravdu pěkná. Je to zřejmě géniem locí, je to zřejmě tím, že to místo je tak skutečně výjimečné a dobře vybrané a historicky už bych řekl zakořeněné. Na druhou stranu pořád zůstává to, co prostě je dané, co nám ta příroda nabízí, co nám umožňuje a to je prostě slunečný svit. Prostě platí a s tím se nedá nic dělat, s tím ani církev nehne, že pokud není do sluníčka, tak to červené víno není vyzrálé, není dobré, nemá tělo, nemá extrakt, má příliš vysokou kyselinku a nízkou barvu. Jsou-li samozřejmě dobré roky a vzhledem k tomu, že v poslední době byly skvělé roky, že bylo příjemně teplo, dlouhý suchý podzim, tak i ta červená vína u nás v Česku, teď na mysli obě ty podoblasti, českou i moravskou, se rodila velice pěkná. I ta červená vína a pil jsem nejen u Miloše Michlovského, kde jsme spolu ochutnali skutečně skvělý Cabernet Sauvignon, ale i u jiných vinařů jsem pil velice pěkná červená vína a teď v uvozovkách a s nadsázkou říkám, že bych byl ani nepoznal, že jsou od nás. Vidíte, od té církve bych čekal, že by mohla trochu něco s tím počasím a s tím sluníčkem, ale víte určitě, co říkáte. Tento pořad natáčíme před Vánoci, bude na vaší štědrovečerní tabuli alespoň jedno české víno, pane doktore. Nepochybně ano, v mých sbírkách je množství vín moravských i českých a v jednom ze svých 3 útulků, kde chovám tyhle ty poklady, mám jenom moravská a česká vína. Jsou to vína, které každý rok vybírám z nabídky Národního salonu vín. Z těch 100 uznávaných vín, tak si vyberu tak 5, 6, 7 různých druhů od různých výrobců a já jsem naprosto spokojený a přestože mám rád vína z celého světa, dobrá vína z celého světa, tak se vždycky pokorně jako dobrý syn české země vracím k našim vínům. A nakonec stejně skončíte u toho Sauternes. Tak Sauternes, to je spíš výjimečné, protože Sauternes si dávám pouze tehdy, když osud dovolí a umožní mi dostat se někde k foie gras, tak pak Sauternes. Když je den opravdu štědrý. Ano.